Dějištěm dalšího kempu školy hokejových talentů jsou Velké Popovice, jediná vesnice v České republice se zastřešeným zimním stadionem. Počátky velkopopovického hokeje sahají do roku 1929. V letech 1940 a 1941 místní klub dokonce hrál nejvyšší českou hokejovou soutěž. Tehdy ale bez zisku jediného bodu skončil na posledním šestém místě. Místní A tým působí od roku 2009 ve středočeské krajské lize mužů. Místní zimák disponuje 600 místy k sezení a několik dalších stovek lidí by se podél ledu vešlo na stání. V praxi to znamená, že na hokej se může přijít více než polovina obce. Na místě nedaleko velkopopovického pivovaru se lední hokej hraje už od roku 1962. O 10 let později tu měli první umělý led a v roce 1981 započali práce na zastřešení zimního stadionu, který byl s místním pivovarem až do loňského jara velice úzce provázán. Využíval totiž jeho chlazení. Mezi fanoušky tradovaný mýtus o trubkách z pivovaru, jimiž zlatavý mok teče přímo na zimní stadion, podle místních není pravda. Teď ale zpátky k hokeji. Jak se daří velkopopovické mládeži? Pojďme se zeptat místního trenéra. Vlastně víceméně máme zaplnění veškeré kategorie, chybí nám jeden ročník, máme slabší, jinak jsme zaplněný od spoda až po juniory. Nemáme bohužel letos dorost, protože u nás byl 2.5, 2.6 slabý ročník, takže to bylo víceméně všude, když jsme ten nestavěli. Za to junioři nějakým způsobem teďka byli schopni postoupit do nadstavby ligy juniorů, takže momentálně se dostali na super zápasy proti Kolínu, proti Táboru, takže se zahrajou krásný zápasy. Malí děti jsou tady víceméně naplněny ty kategorie, funguje to. V náboru jsme teďka nějakých 34 dětech, takže si myslím, že jsme spokojení všichni. S ledním hokejem tady ve Velkých Popovicích co by čtyřletý začínal Dominik Simon. Dnes hraje NHL za Pittsburgh Penguins. Historicky asi nejznámějším odchovancem je Jiří Doležal, čtyřnásobný medailista z mistrovství světa a mistr československé ligy s pražskou Spartou. Tak to je pro dnešek z Velkých Popovic všechno. My se na vás budeme těšit na dalších stadionech, u dalších kempů školy hokejových talentů.